Čus boss, tady Virtus, máme tady další pokračování z hry SnowRunner módu cesty smrti a dneska tady mám jako další v pořadí vytáhnu tamhle ten návěs a Longorna, mám na to originál Zigze, jo, akorát teď mám trošičku obavy, že ten návěs nezapojím kvůli tady tyhle ty nástavbě. Takže zkusíme to vytáhnout a uvidíme, no. Co ty tam plašíš, prosím tě, jsem se tě ani nedotkl, vole, a už tam skáčeš jako skipy. Takže hele, zkusíme vytáhnout návěs, mělo by to být celkem brnkačka, ne? No. Takže jsem myslel dvouma autama, ale ono by to mohlo být i jenom jedním. No, hele, já tě zase opustím, vypustím a... Zůstaň, kam jdeš, parchante? Zkusím si tě napojit teda, jo. Ale asi to teda mám trošku fakt obavy, že to asi neklapne, že cesta byla zbytečná. Navíc jsem sem jel dvakrát, protože když jsem sem najížděl, přijel, akorát jsem přijel. A vypli prout, no, byla bouřtička, no tak nám vyhodili šťávu, že jo, na 5 minut asi. No ale nasere to, no tak jsem zase musel jet znova většinu trasy. Jako někde mě to teda se uložilo, jo, ale absolutně nevím, jak ty savey tady jsou. No já tě musím vytáhnout vejš, takhle bych tě asi nepřipojil. Jo a teď si lehneš, viď, no. Pust se tam toho, krutí brko, máš sobě aspoň palivo, když už se s tebou jebu dotankovat. Jo, ona to má plný, no tak ho aspoň trošku odlehčím, že jo. Tak pojď. O co ses tam zasek, no tam není pařez. No určitě od tu nožičku. No, dobře, hele. Jdem to tady trošku asi lámat přes koleno, nebo přes něco. Já tě potřebuji dostat na kola. V první řadě potřebuji dostat tě na kola, abych zjistil, jestli tě vůbec připojím. A potom teda vytáhnout toho Longorna. Tak šup na kolesa, ještě kousek. No tak, nelehej si. Stůj. Stůj. Tak, hned to můžeme vyzkoušet. Teď mi to řekne, že překáží něco a sem víme kde. Přesně, přesně, to jsem čekal, já se z toho rýcnu, picnu. No nic, no tak... Já už to znovu... Tak jako tak se budu muset jít ještě jednou. Ono by to stejně šlo asi blbě, takže odtáhneme teda toho Longorna nejdřív, no a pak si teda sundám tu nástavbu. A... Potom teda dojedu pro ten návěs, no, jestli pojedu s tímhle tím autem ještě jednou. Jak říkám, chtěl jsem tak jenom zkusit něco původního. Ojojoj. My ho asi nechytneme, za čumák. Pojď sem. Stůj! Tak, stůj. Jo, chytnem? Nechytnem. Ono to lže trošku, no. Dobrý, tak na kolech je. A já teda musím jít sem. A zkusit ho odsaď. No, hele, to bude dost... Dost divoký asi. Nedošáhneme tam. No je docela daleko. Krucí písek. Teď jsem chytil, ale co? Nějaký keř, vole. To nechci. Já potřebuji chytit to auto. Tak to je blbý. Tak já to udělám... Jinač. Já ho vytáhnu pozadu zase. Asi. Stůj! No, zkusím ti vytáhnout tady Matudima teda, jo? Je to vypadá, že prostě jsem k němu blíž. Blíže, o hodně blíže. Blíže mě blíže. Ne, nikdo mě neblíže. Ještě
je to tak. Jo, přesně blíže mezi prsty, mými nohy. Hele, ale fakt tady nějaký pařesek, tyjo. Jo, už ho vidím, hajzla. Tady je parchant jeden. Jak se tam skoval sviňák. Takže neště vytáhnu, a to mám zase nejsilnější naviják, že ano, a nějako to nezvládá. No jo, to jsou ty vanilky. Zaber, hele, musíme ho vytáhnout. Ale on je funkční, no nekecej. A vůbec mě nepomáhá, proč pak mi nepomáháš, z jakého důvodu? Jo, ono radši se postaví na brzdu, ty vole, si dělá srandu, ne? On stojí na brzdě. No to je dobrý, pak ho mám teda vytáhnout, že? Tak jo, Longhorna bych měl. Návěs taky, jenomže prostě jako přeskočit nemůžu. Tak smolíček, pacholíček, tak odvezeme Longhorna. Stůj! Ještě bych se mohl podívat, v jakém stavu ten Longhorn je, že? Mě štve, jasně to pak došlo, no, že asi to bude problém s tím napojením přívěsu. Bohužel tomu tak tomu došlo, ano. Takže ještě jdeme opravit Zix. Ale jo, nic moc, čověče, hele, spravíme mu převodovku, spravíme mu motor, to by mohlo stačit, ne? Kola má nafouklý, nádrž to nevadí, jaká je, a tohle taky ne. A když dám dotankovat, má 144 litrů. No tak paráda, tak jedem. Utáhneme Longhorna, no a pak ještě musím teda se vrátit pro ten sakramentský návěs. Do pytle. Takže zase takový zdržení dvojnásobný. Škoda. Škoda, škoda. No nemám ho jak chytit. No nemůžu táhnout na laně dvě vozidla. Dvě auta, dvě věci. To prostě bohužel nejde. Takže to odvezem. Vezem to vlastně zase ke garáži. Aha, tak to neutáhne. Jo, já bych mu mohl zapnout motor, že jo. Tak mi taky pomůže. Počkej, co on má za gumy? On jsem měl se silničníma gumama frajer. No to je dobrý teda. Celkem odvaha s tím letím sem je, se dím, že s tím vůbec dojel. Ještě s takovýmhle autem, který nemá rádo bahno. Který se dokáže dokonale zahrabat. Už mě předved několikrát. Jeď! Je kobila, hyje. Dáme ti to nahonem. Honem projedeme záhonem. Ha, náš milovaný most, doufám, že mě zase vykopne. Že mě zase schodí, no nesmím tam couvat, že jo, tak blbě, jako se mě to povedlo. Ve snu brčí. Ježíš. Brčí a štěká, no ten má krásný sny. Tak, patrně si nadejde, já to tady zase rozkejduju. Ale cesta je daleká, no tak já nevím, ty. Jo, tady jsme letěli, no, tady jak to je zrovna pochroumaný. Tak jsem vyjel na to zábradlí a pak si to zábradlí mě naložilo. Počkej, to tady bylo. Takhle, já myslím, že to bylo na druhé straně. Myslím, že to tady asi snad ani nebylo vůbec, já už nevím. Se schválně budu muset podívat zpátky do toho videa předchozího. Jestli mě to ukáže, jakým stavu to tam bylo nebo ne. Tam šedrný krák, sakru, kam jedeš, vole? Do prdele.
Do prdelky. Couvej s tím Longhornem. Ty vole, my se snad zase proletíme. Ne, dobrý. Už jsem se lekl, že zase poletíme. Mi to tady trošku šprajclo. Tak, paliva máme dost, v pohodě. Tady máme kousek tu Tatrovku naší. Tak zaber, saláte. Ježiš, ty vrtulky na střeše, ty jsou nějaký takový nějaký. Když na ně koukám tadyhle. Takový nějaký natažený, jestli si tam něco nalepil, nějaký samolepky. Prodloužil lísty, aby to víc větralo. Jeď. Ne, on to neutáhne, je to slabota. No. Ten Zix má 3 motory, má ten nejsilnější. Ten mu ještě by měl pomáhat teda a prostě ty. Protože to bude dlouhá cesta. A pak ještě jednou dlouhá cesta s tím tamtím přívěsem, návěsem. No Tatra to nevezme. Počkej, to je ta originál nebo? Jo, to je ta originál, takže to nic. Ta jeřáb nemá, že bych to třeba chytil jeřábem, přizvednul a táhnul. Takže nechytačka. Takže jeď, kámo, jeď a hlavně vy už nám nevypněte proud, tak to můžu dodělat tady to. Jak moc se snaží, těžko říct, hele. Ten za mnou. Zemní kolo tomu tam vadí, no. A kdybych ho... No, on má zrovna nafouklý kola, no, že bych použil tu rezervu. Mě zajímalo, kdybych ji použil, jestli tohle tady zůstane nebo ne. Takže většinou ty auta, co jsem táhl, tak to všechno mělo prázdný kola. Teď nemám teda komu to dát, takže mi to tady zůstalo. Budu muset ještě zjistit. Jo, u benzinky tam mám toho jednoho. Prázdným kolem, tak to schválně budu moc vyzkoušet, ale ty jeď, prosím tě. Čtyřikrát, čtyřikrát, osm to má pohon a moc to teda nejede, no. A že to máme ještě daleko. Ty vole, já u toho umřu. 5 km hodině a očích smrt. Tak to ne, s tímhletím už pro ten návěs nepojedu, to bych tady umřel, tyjo, až dojedu do cíle. To nás čeká hodně dlouhatánský úsek, že jo, no, to máme. No teď tamhle odsaď vlastně jdeme, ano. Zkusíme háčko. Jo, trošku to jede teď. Jelikož jsme už tady jeli, tak to máme samozřejmě rozježděný. Tak o toto už bude horší, že jo. Kolo frýtku mísku, cestička, no, trčic. Když jsem začal, no, to je jedno. To je jedno, tady asi nahrajeme většinu a... Tam to je jenom kousek, asi s tím návěsem, protože to je to samý bledě modrý, jenom to napojit a odvíst, no, myslel jsem, že pojedeme vláček, tak vláček nepojedeme, jeď, prosím tě, nezpomaluj. Po cestě vlastně tady máme tu cisternu, my si můžeme dotankovat. A teď mám ještě na střeše palivo, takže... Žádný strach. Si háčko tam nechám.
To stejně by rychleji nejelo. Asi. Dobrý, že to má jen jedny gumy do bahna, jiný to prostě tam nemá. Jenom jedný jediný. Pak ještě tam bude ta louže, ne? Jo, už by taky mohlo přestat pršet. Jo, tamhle nádrž. Cisterna už ji vidím. To asi budeme pak potřebovat, až budeme vozit ty klády. To bude sadomaso. Tyhle zásoby máme asi pak na tanku, na benzínce. Nechám si to až, jak jsem už říkal, až budeme vozit klády. Jo, takže dáme jedničku. Že nám to tady moc nejede. Skoro vůbec to nejede, ty prdíla. Hele, ty v tom za mnou. Vůbec se ti neprohrabávají kola. Jako to tam máš neutrál nebo co? A převodovku jsem mu upravoval, ne? Ještě jednou se na to podívám. Zavěšení a palivová nádrž, nic víc mě nezajímá. Motor je v cajku, převodovka taky. Jo, teď ještě pro tohle, ty krása. Fuha. Tak takhle to vypadá, když se jede s původním autem tady. Je to teda dřina, jo. A hlavně to na hodně dlouhý lokte. Táhneš to? Rozjeď se. Jo, super. Kousek pojedeme, ale tenhle kopeček už na háčko určitě nedá. Protože ten longboard prostě nepomáhá skoro. Jeď. Blbý. Čeká ještě dlouhatánská rovinka za tu zatáčku, to jsme teprve, ještě nejsme ani v půlce cesty. Já bych si to zkrátil tamhle dolů a tamhle nahoru, no ale... Kutululu dolů, to by šlo rychle, pak už by to bylo ještě pomalejší než tady asi. Ty větráky, ty jsou dobrý. Jo, to je teda něco, tyjo. To je vlastně poslední vozidlo. No, poslední vozidlo a poslední přívěs nebo návěs. Pak už jenom úkoly typu dovez, přivez, odvez. Já jsem vůbec nechal toho ďábelského zigze. Tyjo, to ještě štrenka. Šmánko te. Už to dáš? No tak. Jo, už to dáme. Super. To pojedeme tak nějak normálně jíc, nepojedeme jak hlemíždí krokovou rychlostí. Ale trošilinku rychleji, tak nás čeká ten vodopád. Za ním už budu vědět, že máme většinu cesty za sebou.
Jo, ale kde je ten vodopád? Ten bude se ještě hodně daleko, ne? Jo, tamhle je. Super. Už ho vidím. Asi už tu máme večer, nějak se to šeří. Jo. Tak a nespomalovat, jo? Zkus nespomalovat, ale nevím, jestli to zvládne. A už vidím mostík, druhý mostík, výborně. Teď se prohrabat tímhle bahínkem. No, teď zkrátka nepotřebujeme je, to bychom sjeli do řeky a do nimi nepotřebujeme jet. Derry, pomoz mi trošku. On mu jenom brble motor, ale že by nějak se snažil to vůbec. Ale háčko drží, tak je to super. Ale teď asi už to na háčko nedáme, co? Je to docela do kopečka. Zaber, kámo, zaber, potřebujeme mít kopec a pak dám ráno. Co mi teď nechce zastavit, když jsem v pohybu? Z kopce, tak můžeme posunout čas. Jo, ono se nám to i rozjede pěkně, výborně. Bacha, ať nespadneme z mosta. Jo, dochází nám palivo lehce. A tak zásoby máme. Jo, on má ještě na tom u té rezervy dva kanistry. Takže to by zmizelo jenom kolo, ale ta nástavba by nezmizela. Tak, teď už pojedeme většinou asi normálně, že? Protože teď už bude cesta dobrá. Au. Mě... No, jasně. Ale u tamtoho mám taky nástavbu. Budu se dát pryč. No to si nachystám mimo záběr. Utáhneme Derryho. A uvidíme, kam chtějí tu cisternu. Teď jsem se vlastně asi ani nepodíval. Kam tu cisternu budou chtít? Jestli na stejné místo nebo na jiné. Bych mohl zjistit, že to chtějí, vole, do lomu, mě klepne. Jo, dobrý. Jedeme správně. Ano, jedeme správně. Oboje chtějí sem. Jo, tady mu došlo palivo. Tak to mě ani nějak nevadí, protože už jsme z toho nejhoršího venku a stejně mě ani nějak nepomáhal.
Takže hádám, že tady u ty čerpací stanice ho zase budeme nechávat. To je jenom domněnka. Se ukáže, až už tam budem. Jo. Šenkosek. Ale to je, koukám až za čerpačku. Tak moment, tak já to tady testnu. Schválně. Na tom... Na té Tatrovce, co je to auto. Tak, schválně, co se stane, jo. Takže dáme opravit skauta. Pravá lenská sada do kufru, ne, rezervní kolo dvě, jo. Pravá lenská. Tak, kola jsem se zbavil a teď ho schválně zkusím dotankovat. Dotankovat. A to chci použít. Rent, opravářská sada do kufru, rezervní kolo. A je to tam furt, dobrý. Dobrý vědět. Takže my si couneme. A vezeme Derryho sem, jo, a tamhle vezeme návěs, bezvadný. Tady to nám tady zůstane pořád. Dobrý no, ale s tím očnekem už to nepojedu. To teda ne. Záleží teda, kde ten toho rychlíka jsem nechal. Já to už teď nevím, kde jsem ho nechal. Jo, k garáži. Bordelně. Tak jo, máte to tady. Já se nachystám na zbytek. Takže jsem tady. Jsme tady. Otočit se. Stůj! Vzal jsem si teda Goliáše, že ano. Tak doufám, že to půjde napojit. Jestli ani teď ne, tak mě asi odvezou. Připojit, jo, super, šlo. Co je? Že bych nechtěně na to klikl, zase, aby se to hned odpojilo. Hlavně, že máme napojíno a zapojíno, můžeme to odvíst. Teď to bude jiná jízda, ne jako s tím zdechloušem. Teď to pojede jako drak. Jen to za náma bude bláto lítat. A návěs bude tak lítat možná trochu. Jo, hele, čum, kam jedeš? Mě zajímá, co dělá ten návěs, no. Jo, krásně to pruží. Za ty kola na tom návěsu. Ale já bych se měl koukat na nějakým bezpečnějším místě, že jo? A ne tady. Tak a hlavně bacha, jo? Hlavně tady pozor. Ať se mi most opět nepomstí. Nevím, je tady nějaký propadlý, snad to nespadne jednoho krásného dne. No a jedem jako draci o 106. Guliáš je guliáš, no, guliáš. Guliášik. Bacha na Tatrovku, ať ti nenabouráš, možná se nám ještě tady bude hodit. To
se mi tu teda fakt hodila. Sice to byla bída s ní, ale hodila se. No já myslím, že to samý bledě modrým, asi se uvidíme až na tom druhém mostě. Jo, asi jo. Zkus jet po té cestě, no dobře, no tak jeď takhle, když se ti chce. Tady to zrovna tak úzký není, že bych se musel bát, že spadnem. Počkej, takhle. Zajímavý pohled takhle. Jo, cáká to pěkně. Nechtěl bych to pak mít. Jedeme jak draci. Draci v Hradci. Tady máme naši cisterničku, ano. Radši dám pohled takovejhle. Tyjo. Vždycky to cáká. Jsem jich několikrát tady přemisťoval při průjezdu okolo a vytvářím tady nový a nový koleje. A hele, spadli jsme do vnitřního příkopa. Podřadit. No, uvidíme se na druhém mostě. Jo, ta jízda to je prostě o něčem úplně jiným, jo. To prostě jede, jede to jak z praku. Jako když nic netáhnu. Tak a teď se zkusme trefit na ten most. No. Samozřejmě jsem si štrejchnul o zábradlí. Wow, kamero, nezlob. Zlobivá kamera. No a už jsme na dobré cestě. Za chvíli jsme tam. Co by dub. Co by kůň zařechtal, tak jsme za chvíličku tam. No a další chvíličku, ještě nevidíme šipečku, kde to máme nechat. Jo, už ji tam máme. A ty chtějí vlastně k prodejně přívěsu, tam to necháme. Teď bych tam nejradši pustil na chvíli jednu hudbu, ale nevím, jestli by to prošlo, takže radši ne. Z televize, takovou příšernou. A už tam mluví, takže nic nebude. Nevím, jak by to bylo s autorskýma právama, takže radši riskovat nebudeme. Tak a už jsme tady, hele, skoro. Skoro, ještě kusek, tady, tady doleva. A co, necháte mi přívěs? Nechali mi ho, no vy jste zlatá, no akorát, že prodat to nejde, no. 17 015 zkušeností, výborně, takže další úkol hotovej. Bylo to náročný teda dneska, dneska mě vypek ten výpadek elektriky a pak ta moje chyba, že jsem tam dal tu nástavbu, no, s tou rezervou. Jako tohle ale prodat 100% nejde. To tady prostě není. Tak jo, dneska je to všecko a příště zase. Čavus.